Jednou z výhod výběru spermií je MSS chip. Pomocí této metody se vybírají nejlépe pohyblivé spermie. Správný pohyb spermie znamená vyšší šanci na oplodnění vajíčka. Rozlišujeme 4 úrovně pohybu spermií. A. Přímočarý vpřed. B. Pomalý a klikatý. C. Točení na místě. A D. Nepohyblivé. V laboratoři stimulujeme prostředí ženských pohlavních orgánů. Cestu, která napodobuje průchod k vajíčku, zdolají pouze spermie s nejlepším pohybem. Ty, které dorazí na konec cesty, mají nejkvalitnější DNA a použijí se na oplodnění vajíčka.